Vzdělávací seminář Demence v obrazech připravila Andrea Tajanovská. V rámci evropského grantu na komunitní plánování sociálních služeb jsme se dnes domluvili, že připravíme seminář, který by měl být jednak pro uživatele, poskytovatele, možná i zadavatele sociálních služeb, měl být pro ty, kteří se chtějí něco o demenci dozvědět. Co znamená slovo demence? Slovo demence ve své podstatě znamená z latinského slova bez mysli. A demence jako taková je syndrom, který v současné době způsobuje několik desítek nemocí, tou nejčastější je Alzheimerova choroba. Alzheimerova choroba v současné době patří mezi 5 nejčastějších příčin úmrtí a je to jedna z nejzávažnějších chorob, se kterým se potýká civilizovaný západní svět. V Prachaticích pro diváky kabelové televize máme domov se zvláštním režimem, domov, kde vlastně pečují o lidi se střední a těžkou demencí s Alzheimerovou chorobou, domov matky Vojtěchy. Vyděláváte vzdělávání jak v našem domově, tak dnes třeba pro komunitní plánování, pro různé skupiny seniorů, ale také jezdíte po celé republice. Co je nejčastějšími otázkami a proč si vás vůbec zvou a proč se hovoří o demenci? O demenci se hovoří právě proto, že je na rozvoji, nebo respektive lidí, kteří žijí s tímto syndromem, opravdu geometrickou řadou přibývá. Například jen v České republice žije kolem 160 tisíc lidí se syndromem demence a nás si do takovýchto zařízení, jako je například Matka Vojtěcha, zvou především proto, aby se pečovatelé naučili s tímto zdravotním fenoménem pracovat. My jsme viděli také několik ukázek krátkých filmů, kde vystupovali i ti, kteří byli dnes účastni. Řekněte nám k ním něco, co mají, jaký účel má natočit film o lidech s demencí. U nás v Asociaci poskytovatelů sociálních služeb máme vzdělávací institut, který je v současné době největším institutem vzdělávání v sociálních službách. A my velmi často každý rok připravujeme takzvané unikátní semináře, kde se snažíme prostřednictvím speciálních interaktivních vzdělávacích metod upozorňovat právě na chyby, kterých se mohou pečovatelé nebo pečovatelky, ale taky zdravotní sestry nebo sociální pracovníci dopouštět právě při péči o osoby s demencí. A dneska ty filmy, které jste viděli, patří do té skupiny právě demence, etika práce s lidmi s demencí a komunikace. A ti, kteří se dneska účastnili, což byli manželé Popilovi, také s námi spolupracují na tvorbě těchto vzdělávacích programů a jsou nám velkou podporou. Vystupovali tam nejenom oni, ale i vy. Hráli jste krásné role, takže za to děkujeme a i diváci určitě to kabelové televize někdy uvidí. Já jsem tady zmínila, že v Prachaticích je jeden domov se zvláštním režimem, ale my v současné době máme otevřený další domov se zvláštním režimem, Senior Eden House, a určitě i v domově seniorů Mistra Křišťana a v nemocnici se také potýkají s lidmi, kteří trpí touto chorobou. My už jsme tady řekli, co to choroba je, řekli jsme, proč se vlastně lidé vzdělávají, ale co mají dělat obyčejní lidé, kteří najednou přestanou si něco pamatovat, jsou dezorientovaní, anebo jejich rodinní příslušníci vidí, že se s maminkou, s tatínkem nebo s blízkým něco děje. Co mají dělat? Vy jste velmi správně zmínila především ty blízké rodinné příslušníky, protože právě ty demence u jejich nejbližších velmi vyděsí. V každém případě vždycky by měli vyhledat odborníka, to znamená lékaře, nejlépe psychiatra nebo neurologa, nebo jít se poradit do nějaké poradenské instituce, to znamená například i k poskytovateli sociálních služeb, které jste zmiňovala, domov pro seniory, domov se zvláštním režimem, nebo nějakou poradenskou instituci, která se touto nemocí zabývá. Je důležité na tuto nemoc včas přijít a včas ji odhalit, protože právě včasná diagnostika té nemoci může například prostřednictvím správně nastavených léků kognitiv tu nemoc v brzké části trošičku zpomalit nebo oddálit. Já jsem tady řekla pár příznaků, ztráta paměti, nějaká dezorientace. Zkuste nám aspoň pár dalších příkladů říct, co může být takovým základním prvotním znakem po rozpoznání a někdy taky možná plašení těch lidí, že to není ještě choroba, o které dneska mluvíme, ale jak by to lidé mohli poznat?
Uvádí se, že ty příznaky nemoci by měly trvat několik měsíců. Velmi často se uvádí kolem 5 až 6 měsíců. A ty potíže by měly být následující. Vždycky by měl mít člověk potíže s pamětí, obzvláště s tou krátkodobou. To znamená, to je ta paměť, kdy si pamatujeme to, co se teď momentálně v tuhle chvíli děje. Pak velmi často přichází potíže s komunikací, s praktickými činnostmi, s orientací, anebo taky se schopností plánovat si svůj život. Co se týká orientace, tak zpravidla pracujeme s 5 orientacemi, respektive dezorientacemi. Ti lidé jsou velmi často dezorientovaní v čase, v situaci, pletou si lidi, nepoznávají lidi, ztrácí, zapomínají, hledají svoje věci a velmi často jsou taky situačně rozrušení a dezorientovaní. Tak, možná jsme trošičku teď někoho vyplašili i my, ale myslím si, že na závěr dáme dobré rady, to znamená, jak předcházet demenci, nebo co dělat, ušít si na míru tu svoji prevenci proto, abych nedostala, protože samozřejmě je to civilizační choroba, ale jak třeba se k tomu postavit, takže pár rad pro diváky naší kabelové televize. Když se mě na to někdo zeptá, tak já vždycky říkám, vraťte se ke kořenům. Vraťte se do způsobu života, tak jak žili generace před námi. Dobře jeste? Jeste ty potraviny, které jíst máte? Vyřaďte ze svých jídelníčků polotovary, dochucovadla a všechny ty složky vaší potraviny, které zbytečně zatěžují váš organismus. Choďte ven. Každý den byste měli být alespoň 50 minut na čerstvém vzduchu. Taky byste měli spát, dostatečně spát, pořád se uvádí kolem 7 hodin. Měli byste také jíst takové potraviny, které obsahují omega-3 mastné kyseliny, což velmi často jsou zdravé oleje, ale jsou to taky ořechy. Taky byste se měli odprostit od stresu. Já vím, že to je v současné době velmi těžké, že se to snadno říká a hůř se to dělá, ale opravdu jsme generace, která se výrazně stresuje. Důležitým doporučením je také pro mladou generaci, aby neměli ve svých životech za tak důležitou složku mobilní telefony a technologie, které výrazně zatěžují naše mozky. No a pak bych to nebyla já, abych vám taky nedoporučila, abyste pili dobré červené víno. Děkujeme, přejeme i vám, aby se vám dobře dařilo a děkujeme celému týmu SOS Šumavsko, místní akční skupině, která vlastně pro nás projekt, pro naše město Prachatice, ORP Prachatice realizuje a určitě v brzké době se uvidíme při nějaké obdobné akci. Děkujeme, Andreo. Já děkuju za pozvání, bylo mi ctí.